Nazdar lidi, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Resident Evil 5. A už jsem zorganizoval opět inventář a my se dáváme do akce právě teď. Minule jsme teda zabili ten olej číslo 2, neboli Uroborose. A končíme, teda začínáme tam, kde jsme skončili, tedy v té laboratoři, kde tady po nás šel. Something about a philosopher's stone and selecting DNA. It doesn't matter what she says, she's just a terrorist, end of story. We can't risk Uroboros getting out of here and infecting people. Then let's go take care of business. Přesně tak, takovýhle přístup se mi líbí, Ševo, i když mě strašně štveš místama. Každopádně, zabili jsme ten olej 2 a já jenom doufám, že nic podobného nás tady nečeká, aspoň ne brzo. Já vím, že mám jít tam, ale tak se podívám se nejdřív tady. A tady odsud na nás mluvila. Ne, mluvila. Takhle nějak jsem jí poslouchal. Jo, díky, ale teď jsem tohle. Přečti dokument, pokyny k používání viru Uroboros. Tak jo, tak se dozvím něco o Uroboru. Pozor, tento instruktážní manuál uvádí důležité informace o správném zacházení s virem Uroboros a jeho používání. Používání viru jinými způsoby než těmi výslovně uvedenými může mít na následek poškození uživatele. Používání viru jinými způsoby než těmi výslovně uvedenými může mít na následek poškození osob v blízkosti uživatele. Pokusné subjekty se po obdržení viru obvykle rozkládají, proto je volte své pokusné subjekty pečlivě. Při používání viru se prosím důkladně řiďte instrukcemi uvedenými v tomto manuálu. Dávkování viru záleží na hmotnosti pokusného objektu, řiďte se prosím následující tabulkou. 60 a více kilogramů, jedna láhev. Jasný, blablá, to si číst nemusíme. Po podání viru se u pokusného objektu mohou projevit některé nebo všechny z následujících příznaků. Pocení, přerývavé dýchání, blouznění, případně pocit dezorientace. Po vniknutí do těla hostitele se virus začne přizpůsobovat hostitelovi DNA. V průběhu tohoto stádia přejde do latentního stavu. Pakliže se vir nepodaří přizpůsobit se hostitelovi DNA, začne trávit organické tkáně ze svého nejbližšího okolí, aby měl dostatek energie k dalšímu růstu. Aha, tak takhle to je. Zůstávat v blízkosti neúspěšně nakaženého subjektu je vysoce riskantní. Výzkumníkům se doporučuje, aby se neprodleně stáhli z okolí mrtvoly, případně aby tělo spálili a tím zabránili dalšímu šíření viru. Virus proměnění buňky hostitela těla na černé, pijavcovité puchýře. Ty posléze prorazí kůži na povrch těla a doslova pozřou celý pokusný objekt. Fuj, no to jsem teď viděl, že jo. Vzniklý tvorové jeví jak jen příznaky primitivní inteligence, jasný. Věnují se pouze vyhledávání a zžraní organických tkání, které jim slouží jako zdroj energie pro další růst. Lol. Osamocené puchýře nejsou hrozbou, nicméně ve větším počtu začínají představovat nebezpečí jiným živým organismům, jich se pokusí sežrat. Používejte tedy virus maximální opatrností. Jestli se virus nepřizpůsobí hostitelovi DNA, musíte to neprodleně nahlásit příslušnému oddělení. V případě, že hostitelovi DNA nebude přijato, nebo kdyby se vyskytly komplikace při likvidaci těla, kontaktujte prosím oddělení uvedené v přiloženém formuláři. Obratem obdržíte instrukce, jak se s nastalou situací vypořádat. No, tak aspoň víme, jak to funguje. Ale nevím, co by se... nic, nebo nic. Aspoň, ale nevím, co by se stalo, kdyby vlastně to DNA přijalo. Jakoby byl by to nějaký nadčlověk nebo něco takového. Nějak primitivní inteligence a tak podobně, to všechno mi připomíná pořád klasický zombíky. Akorát, že tohle je o něco lepší než klasický zombík. Tohle je tvoje. Máš jeden náboj, jo, a snažíš se s ním vyhrát válku nebo co? Že máš takhle v ruce tu devítku. No, tak tě párem good luck. Vzáhně. Dostáváme se prý z té lokace. Já jsem zvědavý, co tady na nás čeká. OK. Ježmarja. Nemám rád tady ty otevřený prostory už jenom kvůli tomu, že jsem tady často potkával lízače. Který já nemám rád. To všichni víme. Nech ty náboje, Ševo, nech je. Jsou moje. Ty máš nábojů Habakuk. Ach jo, já se úplně bojím, že
tady někde bude. Frajer. A já jsem zase tady v těch prostorách. OK. Teď tady po mně asi budou ty frajeři se zbraněma. Zajímavá hudba nám hraje. Oh yeah. Jak jsem říkal. Nestřílejte po mně. Je to neslušný střílet po cizích lidech. A víte, co se stane, když budete střílet po cizích lidech, který mají zbraň? Budou obětovat palbu. To chcete? Já ho střílím do rozkroku. To musí bolet. Když jo, asi ne, co? Už jsme to jednou řešili. On ještě je naživu. Ach jo. Jak si to představuješ? Dobrý. A tam ještě budou, že jo, určitě. Sice je nevidím, protože je tam v celku tma. Ale to neznamená, že tam nejsou. Kde jsi? Já tam za ním jdu. Já se ho nebojím. Ne. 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 To ne, to jsem nechtěl, aby tady byl. To ne, prosím. Jednou a dost tady v tom případě. No jasný. OK. Co to vypouští za hnusy? Umři prostě. Ne. Tohle, ať se mě to ani nedotkne. Já to tady nechci, tohle sto. To jasný, oni mě prostě nenechají vydechnout. Ani chvilku. Když mě nezabije to, tak oni musí znovu nastoupit, že jo? Ajaj. Od stěny. Myslíš si, že s obuškem tu tady vyhraješ? Máš smůlu, kamaráde. A nemusel jsi zrovna padat dolů. Víš jak, mohl z tebe něco vypadnout, co jsi mohl použít? Dělej, tady si vem tohle sto. Ale ne. Ach jo. To nemám rád, tohle sto. Umři. Yes. To naštěstí to jde zabít docela rychle, takže... Já mám takový pocit, že se mě to nesmí ani dotknout. To hnus. Hele, on ještě naživu tady ten borec? OK, už ne. A tady po mně pořád střílej. Ne dlouho. Au, vajíc. To dává docela rány, tohle sto. Jasný, choď si tam pro náboje. Hlavně, abych tě nevzal. Ona má fakt miliardu nábojů a bude mi krásná náboje do devítky. Budu tak hodný, že ti nechám vzít si tady ty náboje. Já zatím to nechci pouštět, protože si tady chci ukrást náboje, co tu jsou. Hele, tady to ještě někam vede. A radši se vezmu brokovnici, nevím, co tam je. Ano. Aspoň jsem ho zabil rychle. Dupnutí. Na hlavu. Nech to bejt, šivo. Vůbec se tady ničeho nedotýkej. Pokud ti k tomu nedám svolení, tak nic neber ze země. No, my se rozumíme. OK. Pistolka. Tak. Dobiju. A tady je další zbraň, hele. Sniper. Tak třeba se bude hodit. Nechám si ji u sebe. A jdeme. Stáhneme. Vůbec nevím, co to udělalo. Jasný, ono to ani nebylo aktivní. Dobrý. Teď už to aktivní je. Dík, no, že mi zasíráš inventář, ale tak... OK. Takový pocit, že se tady něco z toho prostě probudí. Až tady za to zatáhnu. Ale ne. Ježiši, ne. Tady ten. Jsme se zase dlouho neviděli, co? Ten granát viděl, ale spadnul někam pryč, takže... Umři. Udělej radši, tyjo. Kotrmelec dolů. Zastavit plošinu? Ani jsem nepotřeboval, že jo? Jak nahodíme? Kde? Na tom? A když to... Ale, posuň to ty. Neboj se. Radši tam jdu já, než aby tam šla ona. Ale ne.
umři. Ježišmarja, já jsem takový levák. No. Dobře, ševo, díky. Ne. Táhni. Au, Weiss. Hej, ale to bolelo. To vážně bolelo. Ono se to možná nezdá, ale bolelo to. No to si můžu vzít takhle devítku. Super, no. To vážně bolelo, mám u sebe nějaký HPčka, nemám, ale ona má červenou kitku. To znamená jediný. Ej, posunu. A tady je zelená, takže ona to potom zkombinuje. A budeme mít instant heal. Tak šup, pohni si. Jasný, neboj se, nezapomněl bych na tebe. Kam já to mám vůbec jít? Tamhle ne, takže tam se podívám. Vem si to, zkombinuj to a použij to na mě. Díky. Nevím proč hrveš, ale tak okej. Máme dvě krabice. A nice. Takových návodů do devítky. Všechny moje. Ach jo, ševo, ty se nemáš, viď. Já vím. Mám ještě on dva granáty u sebe. Kdyby náhodou něco, kdyby zase nějaký velký pavouk nebo tak něco. Ježišmarja, co zas? Bazuka! Co? To myslíte vážně tu bazuku? Si jo, co? Ne, ne! Oh, tak to si děláte srandu. On nemůže umřít? To si děláte fakt legraci ze mě. OK, střel jsem mu do granátu. Jeho to očividně vůbec nevadilo. Myslím teda Chryse. Ne, on vybouch zevnitř. OK. A tamtoho frajera s tou bazukou vážně nemůžu zabít. Boom, OK. Já se k němu dostanu. Už umři. To má ten, tu nebudu střelku, jak jsme měli říct dřív. Ne. Ježíši Kriste. Já jsem mu střelil mezi nohy. A vyleze mu z hlavy parazit. OK, to dává smysl. Boom. Prostě on exploduje, to jsem neviděl ještě. Ale další bazukáři. Interesting. Otevřeme si. A necháme se zabít. Očividně, když u mě vybuchnou, tak mi to vůbec nevadí. A jdou sem štítaři. A navíc tam je frajer s vylezlým parazitem, OK. Tohle bude zajímavý, no. Tohle bude velice zajímavá fraška. Okej, tady bylo. Ou, ty jo. Co? Tady tím vylezají ty parazity nějak moc často už, ne? Asi není, ale nech se plejtvat. Aha, tady do těho náboju už taky moc nemám. Aha. Ne. Ne, bazukář. Tady toho jsem ještě nezabil, jo. On tady pořád je. To je troll. Právě mi došly náboje. Jasný, mě došly náboje, tak si je vem v klidu. Ty jich máš málo, já vím. Ty jich máš fakt málo, ševo, já to chápu. A další dokument, ale než to budu číst. Tak teď konc byl obrovský framerate drop. Královský na... Nic, ševo, ne. Tady vůbec nic neleželo, tam byly jenom nějaký papíry, které jsem měl vzít na BSAA, takže to jako si vůbec nemusel ničeho všímat, to je jako v klidu. Hele, takže papíry. Hlášení o opatření proti úniku informací. Následující hlášení popisu, jak jsme vykonali vaše rozkazy. Všichni zaměstnanci laboratoří nás sedají do autobusu. Opouštíme laboratoř a vyjíždíme k letišti. Vypouštíme usvávací plyn. Všechny likvidační cíle upadají do kómatu. Autobus zastavuje, vynášíme cíle ven a zahajujeme likvidaci. Likvidace cílu dokončena, ježišmarja. Shromažďujeme těla cílu a převážíme je zpět do výzkumného střediska. Zahajujeme spalování těl a všech jejich osobních věcí v podzemních pecích.
Kremace všech těl a jejich osobních věcí dokončena, tím byly zahráněné, zdárně splněny všechny rozkazy, konec hlášení, lol. Bych to docela chtěl psát takovouhle věc. O, nastoupili jsme do autobusu, vypustili jsme plyn, spálili jsme těla. Taky úplně jednoduchý, taky všední věci, no, to bych klidně napsal, že neměl bych s tím vůbec žádný problém. No. Hele, já to radši vezmu, protože nech ty náboje bejt, to si děláš srandu. Já ti nemám rád, čevo, za tohle. Kradeš mi náboje. Ještě s ním chlubíš. Přede všema. Není ti to trapný. Jsme zase tady, jo. Ok, jo. Nemám s tím problém. Náboje, prosím. Ne, já nechci, aby tady vylezl ten pavouk. No, tak to seber, ježišmarja, když už mi ty náboje dáváte. Proč ty náboje vůbec z toho tady jsou? Už tu zbraň vůbec nepoužívám. Srzli. Předpokládám. Vůbec správně. Tady. Páka, OK. Dobře, jdu správně, protože tam na mapě mi to ukazuje úplně někam jinam. Aha, točíme se. Nice. Takže se nám začne točit hlava, bude nám blbě a tak jo. Ne. Ještě vy tady do toho. Frame rate drop, ano. Ne, nebudu po nich střílet, to snad ani nemá smysl, tyjo. A co bych si mohl vzít? Když už toho snipera mám. Tak si zahrajeme trošku. A pak jste trolové. Jsme někde dole, tyjo. Ne, hele. Ajaj, bazukář? Ne, zastaví nám to. OK. Znamená jediný. Znamená co? Že budu muset je zabít. Ale kde jsou? Tamhle. Tak už se netoč, ale... Ježíši Kriste. On se to furt bude točit. OK. Je mrtvej? Jas je mrtvej. Nekecej, já jsem ho zabil a ono se to rozjelo se zpátky nahoru. Nechápu taky, ševo. To je co? Má kouzla tady. No, budu běhat po směru toho, snad se do mě netrefí. Aspoň do té doby, než zase někdo zastaví ten výtah. Proč se to musí takhle točit? Proč to prostě nemůže jít nahoru rychle? No, to, očividně to docela působí tohle z toho běhání do kolečka. Ale ne, už je to tady zase. Tak kde? Kde? Řekni mi, ševo, kde? Tamhle? OK. Daj, OK, je mrtvej, ještě ty. Neumřel? Teď už jo. Ale to není ten, co mě zastavuje, že ne? Nebo jo? Není, protože se to pořád točí pomalu. Kde je ten troll? Tamhle. OK. Dobře, tady si skillím svůj sniper skill. Dostala jsem ho. Kdo ho dostal? Kdo? Řekni to ještě jednou, tyjo. Ale tak jak mi to nikdy nejde se sniperem, tak... přesně, kdo se chce naučit plavat, tak ho hoďte do vody. Což je teďkon přesně můj případ. Točíme se, doufám, že mě už nezastaví. Už jsem nahoře, já už chci být nahoře. Srzli, střílí po mně. No. Jo, už jsme pravděpodobně tady zastavujeme. Jo, zastavujeme, takže já si můžu vybavit na devítku, když do ní nemám moc nábojů. Bazukář? Ne, to nebyl bazukář, já jsem se fakt lekl. Já? Ty jsi měla méně životů než já, pokud vím. Ne, prostě kdykoliv ona musí použít životy, jedno jestli pro mě nebo pro sebe, tak řekne, že já musím být opatrnej. Nebo jestli já jsem v pořádku. Craziness. Nestřílejte po mně.
prázdný. Ano, to je přesně to, co jsem chtěl, aby se stalo. Měl prázdnej to, zásobník. A on akorát sípnul, dobře. Nejsem proti. Nějaký náboje jsem si opět sebral. Odkud na mě střílí ten troll. No asi, to mi fakt vadí, no, že tady po mě střílíš tamhle ze spoda. Z toho jsem fakt vyřízený a úplně to, jsem z toho hotový. Ale jdeme dál. Je tady tu točící se, tady ten točící se nesmysl jsme zvládli. Ku podivu poměrně v pohodě. Já jsem se jenom v rychlosti napil, můžeme pokračovat. OK. Právě velice zajímavé, kam jsme se zase dostali, tyjo, z takových super laboratoří zase zpátky tady do těch katakomb. Nejsem proti, mě se tady... If we want to find out, we're gonna have to lower that bridge. Then we need to locate the controls. Maybe they're in that building. Okay. A jak říkám, mně se tady ta lokace líbí, takže to mi vůbec nevadí. Frame rate drop. K. Nech ty granáty hlavně na zemi. Je zamčeno zevnitř. Ale ne, teďkon se tady někdo... Dík, no. Fakt, to jsem potřeboval úplně nutně. Fakt. Úplně jsem po těch nábojích toužil, proto jsem si je nevzal. Hele, další krabice. Ale červená kytka, já mám zelenou. A ty si vem... Kam... Ty, už jsem se lekl, že sebral náboje do toho. Jasný, dones mi je. Dík. Ty jsi tak hodná, ševo. Vem si tohle z toho radši. Nic mi nedávej. Zahoď to rovnou. Já nemám místo, proto mi ten můžeš dát, co? No, teď už mi to zase dá, že zahodit. Díky, ale nepotřebuju. A dostaneš tohle, protože na to jsi jedině užitečná, na tohle léčení. A zatáhnout? Ano, není tam prout, to jsem si mohl všimnout podle toho, že tam nesvítí světýlko. Nevadí. Takže se tady ještě můžeme prozlídnout, minimálně. A tamhle asi zapnu prout, co? Tady je most, který máme spustit. Nice. Ale mám tady pro tebe další náboje. Ty máš takových nábojů. A mě bereš náboje do devítky. Fakt. Já ji ale tu devítku nechci brát, protože přece jenom... Když jí náhodou dojdou náboje do tohohle... Tak přece... Nebude bez zbraně, že jo? Aha, dobrý, takže teď musím zatáhnout tam za tu páku a doufám, že se mi to už odemkne. Tak, tady. Co se stalo? Výtah. Hele, já jsem chtěl jít první. Zajímá mě, jestli ženská. Zapni mi výtah! Zapni mi výtah! Tak jo, jak myslíš? Padej. Už tě nechci vidět nikdy. Zapni mi výtah, prej. To jsem neviděl. Ševo, ty seš fakt prvotřídní. Ne. No, já je nechci tady ty tady. Ještě že mám dost návodů do devítky. Teda do brokovnice. Jo, hele, musíš se tam s nima nahoře poprat sama. A zatím po nás. Jo, a jak ti mám asi pomoct? Řekni mi to. Řekni mi to teď, nebo nikdy. Tak jo, já si vezmu tohle z toho. To střílí poměrně rychle, ty jo. Jo, kolik jich tam jde? Viděli jste se, kam jsem mu střílel? Ale ne. Těch jde poměrně hodně, co? Co tam ta ševa dělá? Aha, ona táhne tohle z toho. No, ale jak ti mám pomoct? Jasný, help me. Ty seš troll, fakt. Ševo. Jak ti mám pomoct, mi řekni. No, thanks, partner. Je tam za tebou ještě asi 10 000. Moc mi neděkuj. Super, no. Že oni budou za náma, ale... Ševo, já tě nemám rád. Ne, on je tady. No tak pojď sem, když je otevřeno. Pojď sem,
Víš, co tam dělá? Můžete mi to někdo vysvětlit? Ona se tam s nima pere prostě. Oh god. Tak tohle mě vyděsilo. K smrti. Jo? Měla bys mi vážně pomoc, ševo. Je po mně. Já ji nechápu prostě. Ona skočí dolů, řekne mi, že jsou dveře otevřený a zůstane tam. Co je to za mentalitu? Kombinovat. Toho snipera si teda u sebe nechám, ten byl tady velice. I když počkat, já bych ho mohl možná vylepšit, co? Palebná síla. Minimálně tu palebnou sílu. Kapacita by se taky šikla. Já mám u sebe možná nějaký poklady, bych mohl prodat. Nevěřím tomu, že budu používat snipera, fakt že ne. Zpět, poklady. Ano. Ale ten královský klenot, za kolik se prodá? 5000, nice. Z toho budou nějaký vylepšení. Tady tyjo, těch je... Oh, 15 000 a tam jich je 6. Wow. Tak to budu boháč. Aha, oni se tady zamíň. Ok, ale to nevadí pořád. Jdeš vylepšit. Palebnou sílu tomu ještě dám. Ale poslední upgrade na palebnou sílu. Vylepšíme i to nabíjení, rychlost. Proč ne, že jo? Čím rychleji budu nabíjet, tím líp. Ká tady bylo? Přiblížení, poloautomatika. Aha. A já si chci vylepšit tohle. Vidíte, bylo to hotovo. A to je zatím všechno, co můžu vylepšit. Ani toho víc nepotřebuju, jsem spokojený. OK. Ty máš HPčka. Inventář. Tohle si to nepotřebuješ, že ne?